Co jste měl na oběd? Vepřovou panenku. Vepřovou panenku? S čím byla? S opíkaným bramborem? Ne, ne, s placičkama a se zeleninou. To možná za chvilku taky skočíme. A jak se vám daří s podnikání na Amazonu? V jaké fázi teďka jste? No, včera jsem prodal první produkty dva. Kolik je to týdnů od úplného začátku, kdy prostě byla nula? Začal jste? Poteď. Začal jste zároveň současně s tím kurzem? Jo, jo, 28. září, tak to začínal. To znamená nějakých 10 týdnů zhruba? Jo. Z toho? Čekal jste, že to bude tak rychlý, nebo bylo to něco takového, že to šlo pomalej, než jste čekal? Já myslím, že to šlo akorát, že prostě člověk, jak jde do neznáma, tak prostě to nezná, no. Tak dneska, když se podívám zpátky, tak je to jednoduchý, že jo, ale prostě člověk se s tím nejdřív musí projít. Možná, kdybyste, až budete dělat třeba druhý produkt, když třeba už teďka možná přemýšlíte, tak už to bude zase úplně něčím jiným. Prostě bude ten proces mnohem rychlejší. Určitě ano. To, ten druhý produkt v podstatě, na to asi dost času, no. To, jak jste to říkali na začátku, prostě člověk musí nejdřív vychutat všechno v tom prvním a teprve potom, potom se věnovat tomu druhému a pak už to bude celý lehce, že jo, když to bude to první dobře. No tak jo. Co rozhodlo, když jste přemýšlel o tom, jestli se dát na podnikání na Amazonu? Byl tam nějaký moment, kdy jste si řekl, teďka jdu do toho? Zaujalo mě to, protože jsem přemýšlel o prodeji na internetu. Už asi rok, takže to bylo takové to, co mě zaujalo vlastně v první chvíli, když jsem to viděl prostě na Facebooku. Jaký byly alternativy? Mít e-shop s mobilníma telefonama? Ne, já jsem chtěl jít do bazaru, já jsem chtěl dělat jako server jako by bazarový. Bazar. Protože to dneska frčí, že jo, prostě tady jo. Prostě zbavuje všeho doma. Takže... No. Jo, lidi nemají prachy, tak prodávají věci, co mají doma. No. A nebo Amazon, tak to jsem rád, že vyhrál ten Amazon. Určitě, no. Je to, cítíte, že to je přece jenom příležitost, která se neopakuje tak často, že prostě bazar nebo elektroniku nebo mobily, nebo já nevím, lidi si otvírají internetové obchody s zahradním nábytkem třeba. Ale ten Amazon je přece jenom něco speciálního, co tady nemusí být? Já myslím, že to je speciální už jenom v tom množství prostě těch nakupujících prostě v Americe. To je prostě, to se nedá s trhem tady vůbec rovnat, že jo. Dělal jste si nějaký průzkum vůbec, jak třeba teďka máme za sebou to Black Friday, Cyber Monday, prostě ty největší dny, kdy se nakupovalo nejvíc v Americe. Ještě třeba teďka úplně jste nebyl u toho, ale příští rok to zažijete. Velmi silný prodeje před těma Vánocema. Tak dělal jste si nějaký průzkum, jak vůbec to vypadá, jak je to třeba velký v porovnání, já nevím, s Alzou třeba, což je největší e-shop u nás. Já myslím, že v podstatě dneska ty e-shopy tady uměle navyšují ceny a v podstatě dělají ty slevy, takže to v podstatě nevypovídá tady vůbec o ničem. Je to úplně něčem jiným, než třeba ta Amerika, kdy vlastně oni vlastně tu, jsou schopni tu slevu dát, když to tady prostě navýšejí cenu a z ty navýšené ceny dělají slevy, takže prostě ty člověk byli vůbec za stejný v životu. Když se vrátím k té kampani, tak sledoval jste i třeba nějaký jako negativní ohlasy, které šly třeba proti Amazonu nebo vloženě proti nám? Proč by to nemělo vyjít? Ne, vůbec jsem nezaznamenal nic. V podstatě jeden ten nějaký mail, kterým se někdo zmiňoval. Mám takový tušení, že mě to taky proběhlo, ale nic jsem to nečetl, takže... Vy z vás to nezajímalo? Ne, tak když to soustředím na něco, tak prostě jdu tam, kudy tomu jsem šel. Když se soustředil, nebo odvádělo mi něco jiného od toho daného, co prostě budu. Splnilo to očekávání? Našel jste v tom kurzu, ať už to byly ty tréninkové videa, ať už to byla podpora mentorů, ať už to byla aplikace, které jsme tam dávali. Komunita, která prostě se tady vytvořila, máme dneska skvělý lidi kolem sebe, tak splnilo to očekávání? Určitě. Jako já myslím, že to je něco, co se normálně nevidí. To v podstatě, já třeba neumím ani slovo anglicky, jo, takže v podstatě já i bez angličtiny a bez toho, že bych využíval někoho v angličtině, jsem to zvládnul, protože jenom podle toho... Jak to jde zvládnout úplně teda bez angličtiny? To by mě taky zajímalo. Tak rukama, nohama. Tak jsou ty translátory, tak to trochu funguje, no. Tak. Jo, jo. Takže v podstatě... Objednal jste to, co jste chtěl? Objednaný to, co jsem chtěl, mám tam vylepšení, jaký jsem chtěl. Mám to prostě s majitelem v továrny, si dopisuju úplně bez problémů, takže někdy mi píše, že mě nerozumí, ale jsme to vychytali. Jo, jo. Takže
to je taky docela zajímavý, no ale jde to, no. Tak člověk se postupně naučí, že jo, tak jako by ty fráze takový, které se opakují furt stejně, tak už dneska používám překlady, že už to člověk pamatuje, ale ale na začátku to bylo takový, jo, člověk jde do neznáma, tím ten jazyk je opravdu velikánská bariéra, no. Přesto zkuste říct nějaký slabý místo, nebo něco, co vám tam jako fakt vadilo, co bychom třeba měli nějaký video dotočit, nebo někde, kde bychom měli trošku utáhnout ty šrouby. Mně třeba, jakoby, když jsem potřeboval jakoby okamžitou pomoc, nebylo třeba jakoby, kam se hned obrátit, nebo mohl jsem to napsat, ale tu odpověď jsem nedostal, že když jsem měl něco otevřeného, potřeboval jsem opravdu, že tam byla nějaká chyba, kterou jsem potřeboval nějakým způsobem vyřešit, to byla by to odpověď tekotina. Prostě do 5 minut třeba. Tak. Jo, když by třeba, anebo kdybych věděl, že prostě to bude v nějakým časovém úseku, že to třeba bude od 12 třeba do 3, někdo bude na nějaké podpoře a že prostě když něco dělám, že zvednu telefon a můžu se zeptat nebo napíšu a hned dostanu odpověď, že to už je jedno. Ten telefon je někdy dobrý, protože člověk vyjádří se lepší vlastně ústně než písemně, ale to už to je takový to, co to mě trošku chybělo v některých věcech, ale na druhou stranu člověk si zase musí prostě pak poradit, že jo. Litoval jste toho, že jste se zapsal do toho kurzu, když jste začal? Co se týče třeba peněz, ta investice na začátku. Ono na jednu stranu, když to porovnám, jak jste říkal, že ta alternativa byla český internetový obchod, tak ta investice byla nepoměrně nižší do Amazonu. To se asi shodneme, ale přesto to nebyly úplně malý peníze. Tak neříkal jste si třeba, že i ta cena za kurz není třeba úplně adekvátní, jestli to vůbec dát, jestli i tady ta částka vás hrála roli? Já myslím, že do každého podnikání člověk musí přinést peníze, že jo, to prostě bez peněz to nejde, takže ať zařizuje obchod, a tak musí nakoupit zboží a zařizovali jsme obchod prostě jako v rodině, takže vím, co to stojí. Podnikám prostě nikoliv v marketingu nebo v síťový marketingu a vím, co to stojí, abych měl zboží na skladě, takže v podstatě to je jedno. Prostě všude, do každého podnikání člověk ty peníze musí přinést. Stálo to za ty peníze. Teďka zpětně, když si se podíváte na to, co jste absolvoval, tak je to adekvátní částka tomu, co jste obdržel za těch 10 týdnů, nebo jak jsem vám určitě změnil život? Určitě to. A je to, ono to není jenom k tomu, co bylo, že jo, tak furt jako plánujete další věci, je to, já nevím, to je založení firmy další, já nevím, v Americe, kdy vlastně furt jakoby doplňujete tyhle věci, což prostě normálně bych na internetu hledal a stejně bych nesehnal úplně to, co třeba tady je, že jo, takže to je jako, si myslím, že dobrý. Dobře. Zkuste ještě tam do té kamery, ta nás natáčí. Jo. Tam teďka jsou lidi, kteří jsou možná nerozhodnutí, možná jsou tam, kde jste byl vy před těma 10 týdnama a váhají, jestli jít do kurzu, jestli se zapsat do podnikání na Amazonu nebo ne. Co byste jim vzkázal? Určitě jdou do toho. Prostě stojí to za to a určitě nám neprodělají, ale prostě každý podnikání chce svoje a musí tomu dát maximum. Je to pro každýho? Zvládne to úplně každý? Zvládne to úplně každý. Když jsem to zvládl já bez angličtiny, tak to zvládne úplně každý. Tak vám děkuji, ať se daří. Jo. Děkuji za rozhovor.